Jo, čau, čau, konečně jsem teda to, dolízal tu zmrzku, tak se můžeme pustit do nějakýho relí. Teďko mi to teda, asi mi to vypadlo, tak jsem to tam... Máš tam, jo, aha, máš tam překlep, 3xSR. Promiň, to mi tam to M-ko mi tam nějak ujelo, no, ono. Asi jsem si tam brnknul prostě do toho, já už to tam nechám, jakoby, se mi to nechce teďko přepisovat, jo, ale máš pravdu, je tam překlep. Jo, hele, takže teďko si odjedu ten rare, uvidíme, co to dá. Protože ten chci jet fakt jako čerstvý, kdybych jel to SRM-ko, tak to je nějakých skoro 300 km a potom jet ještě rare-ko, tak no, konečně. To už opravdu nechci. Čau, čau, Falko, Stando, Pepo. Dali, Jacku, všichni čau, čau, díky moc. Tady a snad uvidíte dneska diametrálně odlišný výkon, než třeba například poslední dva réry, jo. Já jsem si trošku jsem si to probral, ty svoje výkony. A potřebuju se trochu uklidnit, zanalyzoval jsem si to, že prostě někde zbytečně prostě třeba tlačím přes svoje možnosti a je potřeba to trochu uklidnit zase. A hlavně jet tak, abych byl schopný dojet. A nemá cenu zbytečně bláznit a hlavně se nedívat. Čím jíš do chatu, teď můžu ještě, teď ještě nejedu. Nesmím, ne, chat takhle to, vypínám, jo, prostě konec. A tyhle ty špatné návyky prostě musím podbourat dneska, jo. Tak uvidíme, jak se mi to povede. Nebudeme to zdržovat, pustíme se do toho. Ono to hned třeba po druhý zatáčce zase veme za svý, jo, a bude to tam, kde to bylo, jo. A přísahám, že se fakt budu snažit. Tak, jak pak to tady máme, jo, tady máme tarmac. A jinak je to samý gravel, ale tuším, že jo. Takže tady si vezmu gravelový setup. A pojedu opatrně, teda ten začátek. Žádný zrady s počasím tady nevidím, takže to by mělo být OK. Nevím, v čem bude zrada, že by byl Valda až tak hodnej, se mi jako nezdá. No uvidíme. Žádná zrada není? To se mi ani nechce věřit, hele. Přestalo se to znova. No, vypadlo, nebo proč mi to tady píše? Snad to jede, vidím obraz, tak dobrý. Ten funguje, brzda funguje, spojka funguje. Můžeme vyrazit. No, volant točí. Let's go. 3, 2, 1. Jeď. 180. Levý vracák, gumy na vnitřku. 120. Levá 2, nezeš. Pravá 2, nezeš. Na šotolinu, 80. Levá 4, utáhne, 140. Levá 4, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Bacha. Levá 5, utáhne,
váže levá kosa. Neřeš, pravá 4, utáhne. Ne. Pravá 1, 40. Levá 4, utáhne 2, 60. Levá 3, utáhne, drž se vlevo, klame, váže, pravá 4, 30. Levá 3, na most, 50. Levá 3, 40. Levý vracák, utáhne, neřeš, váže, pravá 2, neřeš, 150. Levý vracák, gumy na vnitřku, 120. Levá 2, neřeš, pravá 2, neřeš, na šotolinu, 70. Levá 4, utáhne, 120. Levá 4, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Bacha. Levá 5, utáhne, váže, levá kosa, neřeš, pravá 4, utáhne. Pravá 1, 40. Levá 4, utáhne 2, 60. Levá 3, utáhne, drž se vlevo, klame, váže, pravá 4, 30. Levá 3, na most, 60. Levá 3, 50. Levý vracák, utáhne, neřeš, váže, pravá 2, neřeš, 180. Levý vracák, je, přežili jsme to. No, přežil jsem to, rychlost na prd teda, ale já jsem to vzal úplně hodně opatrně ze začátku. To byla taková ta na zvyknutí, jako jo, rezeta na zvyknutí. A já tyhle ty moc neumím, tyhle ty. Takhle na těch okruhách a to ani to nikdy moc nesedí. A koukám, že tady byl na tom podobně jak já. Dobře, podobně ne, ale spíš ten zbytek nám jako ujel hodně, ale nevadí. Kormoran. Tak uvidíme, co kormoran. Toho jsme si užili dost v minulém šnekovi, myslím, nebo co jsme to. A ještě v něčem jsem to jel. Tak hlavně v klidu. Jo, CSR vlastně to bylo. Jedna, jeď. Pravá 3, neřeš, utáhne, minus 100. Levá 2, 80. Opatrně, retarder zleva, 100. Pravá mírná, horizont, 80. Krátká, pravá 4, zúží, levá 2, neřeš. Pravá 5, díra, 100. Pravá 5, řízni, levá 5, 80. Horizont, pravá 6. Opatrně, pravá 2, zúží, levá 5.
drž. Krátká, levá 4, řízni, 80. Levá 5, utáhne, horizont, levá 2, neřeš. Pravá 2. Levá 5. Krátká, pravá 3, váže, bacha, levá 5, váže, brod, pravá 4, kope. Pravá 3, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 5, utáhne. Pravá 4, zúží, kope, bacha. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, utáhne 3, kope. Opatrně, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, zúží. Bacha, bacha. Pravá 2. Levá 3, neřeš, utáhne. Pravá 3, utáhne, poloviční, 70. Levá 4, 60. Pravá 2, neřeš, otevře, utáhne. Horizont. Levá 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš. Levá 4. Brzdí levou, pravá 3, váže, horizont. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, řízni, 250. Skok, dlouhá, 60, krátká, pravá 4, neřeš, levá 5, pravá 2. Horizont, levá 4, dlouhá, utáhne. Horizont. Pravá 3, řízni, utáhne, krátká, pravá 4, levá 3, neřeš, levá 5, krátká, pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, 120. Opatrně, levá 2, neřeš, na asfalt, 70. Pravý vracák, neřeš, na šotolinu, 50. Pravá 2, neřeš, opatrně, kope. Levá 2, 70. Bacha, bacha, levý vracák, neřeš. Pravá 3, poloviční. Pravá 1, táhlá, 100. Levá 5, utáhne, horizont, 60, pravá 5, bacha, bacha, horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 2, neřeš, venku pozor, zúží, horizont, 100, klikaté, 80, drž se vpravo, levá 4, řízni, bacha, kope, krátká, levá 4, neřeš, 70, pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Levá 5. Horizont, levá 5, utáhne 2. Pravá 5, neřeš. Utáhne 4, 40. Pravá 6. Levá 3, zúží, neřeš. Krátká, levá 4, váže, horizont, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Pravá 3, neřeš, utáhne. Pravá 4, neřeš, minus, 60. Levá 4, utáhne, dlouhá. Pravá 3, zúží, levá 4, neřeš. Pravá 3, utáhne, poloviční, 80. Horizont, levá 3, zúží.
levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, pravá 6, 70, levá 5, neřeš, pravá 2, otevře, utáhne, uvnitř pozor, 100, bacha, horizont, 60, pravá 2, neřeš, díra, uvnitř, váže, levá 3, utáhne, 50, bacha, horizont, pravá 5, pravá 2, 70, levá 4, neřeš, konec utáhne, 100, levá 4, neřeš, váže, horizont, pravá 4, neřeš, váže přes horizont, drž se vpravo, 100, skok, 120, levá 3, váže, horizont, zúží, pravá 4, levá 4, 100, opatrně, pravá 4, utáhne, 2, horizont, otevírá, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, bacha, bacha, brzda, pravá 5, utáhne, pravá 2, já jsem celou dobu čekal, kde to bude, do prčice, nic to nezapamatuju. 80, opatrně, brzdí levou, váže, horizont, pravá 3, dlouhá, konec utáhne, velké hrboli, pravá 3, levá 4, 60, horizont, drž se vlevo, levá 4, 100, bacha, bacha, brzda, levá 2, zúží, neřeš, pravá 3, utáhne, pravá 2, zúží, pravá 3, utáhne, levá 4, 70, horizont, levá 3, utáhne, 100, pravá mírná, pravá 6, dlouhá, 140, opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, levá 3, pravá 2, pravá 2, pravá 1, na asfalt, yes, oh. Dokázali jsme to, a pak že to nejde. Náročná rezeta, ale myslím si, že jsem to zajel docela se ctí. Sice teda jako nechápu, kde tam jako nějaký magor. Předpokládám nějaký máslo najelo jako kolik 40 vteřin nebo kolik tam bylo. 8:28. Šlofa má 7:43. Je fakt blázen. Jako i druhýmu Matizovi nadělil 8 vteřin, jo. Tady kormoran na všechny způsoby, jo, to bude jako ještě to bude shakedown a tyhle ty, že jo. Blbiny. No, počkej, jak jsou tady ty lidi za mnou ještě. A docela dost lidí už tady. Tak to není to, není to úplně blbý začátek tady. Bílko, čau, díky. No, jsem tu první RZ-u jsem teda to těžce nezvládl, jako tam jsem byl fakt opatrnější než opatrný, ale ten kormoran si myslím zajetej celkem slušně. Tak teď tohleto RP Shakedown, ty teď tam bude za průser zase, tam jsem kdysi nějak skončil. Nejhorší, že ty průserový místa vždycky poznám přesně v tu chvíli, kdy do nich skočím jenom, no. A nevadí, budem se toho bát. 3, 2, 1, jeď.
pravá 5, Nezeš. Horizont, váže, levý vracák, vynáší, strmý, 50. Uďuzny tady. Pravá 1, Nezeš, 40. Levá 4, horizont, zúží. Pravá 4, váže, levá mírná, opatrně, kope, váže, pravá 3, brzda. Levá 4, pravá 4, levá 4, utáhne. Pravá 4, Nezeš, levá 5. Opatrně, váže, pravá mírná, 80. Levá 4, dlouhá. Bacha, bacha, brzda, váže, kope, váže, pravá 4, Nezeš, pravá 5, váže, horizont, pravá 6, levá 4, utáhne, váže, horizont, pravá, blbá, jsem se lek. Pravá mírná, opatrně, drž se uprostřed, skok, dlouhá, 100, ostrá brzda, váže, levá 6, váže, opatrně, pravá 4, utáhne, klame. Levá 4, utáhne, horizont 30, pravá 3, dlouhá, utáhne, skok, váže, levá 5, levá 4, dlouhá, horizont, drž se vpravo, opatrně, levá 3, hodně utáhne, pravá 6, 70, opatrně, váže, skok, 100, pravá 2, Nezeš, 30. Pravá 2, utáhne. Levá 6, pravá 5, Nezeš. Levá mírná, horizont, dlouhá, drž se uprostřed, 200. Opatrně. Pravá 6, levá 5, Nezeš. Sloupek na krajnici, váže, opatrně, ostrá brzda, pravá 5, pravá 5, váže, levý vracák, rozšíří, 180. Pravá mírná, 100, levá 5, dlouhá, pravá mírná, 70, levá 3, váže, horizont, ostrá brzda, horizont, pravá 4, Nezeš, vynáší, 100. Pravá mírná, rovně. Za cílem, dobrý. Koukám, tam je to natřískaný, tyjo, jak jsme tam, jo, hele. Ztráta 17, 18, 19, 20. Po vteřinkách krásně. Vždycky, když vidím ten čas rad stára, vybaví se mi Mr. Bean s fakáčem. Jo, to je přesný, ale... Nezávodník, turista. Ale já jsem dneska spokojený, já jsem rad stára. Radstára předjel v Trabantovi, sice díky tomu, že on má dvě SRK a já jsem to zajel bez SRK, takže tak, ale prostě jsem ve výsledkách před ním, což mě těší. Takže já mám dneska splněno a já už se nikam neženu, jo. Já se soustředím čistě sám na sebe. Tak, první lek máme za sebou. A v druhém nás čeká co? Hake Pokálen, zase Kormorán a Ramiren Sprinten. Ten Kormorán mi dá pokoj, no. To bude samý Kormorán tady. Je tam ještě? Ještě tady je Shakedown znova. No pěkně, tyjo, Salachty, to mi nesedí, to tam vždycky udělám nějakou blbinu taky. Tak Hake Pokálen, hlavně bacha na ten kámen tady. Taky vždycky přijdu na to, až když jsem v něm, jo. Hlavně poslouchat toho navigátora, on to vždycky říká, ten kámen, jo, už by to měl říkat i správně.
Ne, tak jako jsem to jednou jel s tím tou 130 a on mi tam hlásil kámen ve chvíli, kdy já už jsem ve vzduchu letěl přímo proti němu. Ale já občas něco přeslechnu a pak je tady průser, že jo. Tak doufejme, že to tak nebude teď. Hlavně se z toho nepokále, přesně tak. Ostrá brzda přes horizont, váže, bacha, pravá 2. Palková zatáčka. Levá 3, neřeš, dlouhá, utáhne. Levá 3, utáhne, poloviční. Skok, váže, pravá 3, neřeš. Levá 6, horizont, váže, pravá 3, skok. Levá 6. Přes horizont, stop. Pravá 5, horizont. Přes horizont. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160. Bacha, pravá 3, dlouhá, otevírá, váže, brzda, pravá 2, pomalu, 200. Levá 5, přes horizont, váže, levá 3, dlouhá. Pravá 3, řízni. Levá 3, řízni, přes horizont, zúží, váže, bacha, kámen, v, pravá, hodně krátká, pravá 4, levá 6, váže, pravá 3, řízni, levá 6, dlouhá, skok, rovně, levá 6, pravá 6, horizont, pravá 6, přeskok, levá 5, dlouhá, řízni, brzda, retarder zleva. Pravá 4, utáhne 2, horizont. Levá 5, pravá 6, levá 6, horizont, brzda. Levá 3, utáhne, váže, levá 2, horizont. Pravá 4, zúží, váže, levá 3, dlouhá. Pravá 6, horizont, váže, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, horizont, pravá 4, váže, levá 3, řízni, levá 4, řízni, bacha, levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, horizont, váže, pravá 5, levá 4, horizont, levá 3, řízni, váže, pravá 5, dlouhá, utáhne, zúží, váže, levá 6, pravá 6, levá 5, bacha, bacha, levá 4, váže, ostrá brzda, levá 1, přes ručku, pravá 3, bacha, váže, levá 4, horizont, brzda, váže, pravá 3, pravá 4, řízni, levá 4, přeskok. A máme to za sebou. Jo, jsem před radstárem. Po 30. Paráda. Kdo pak mi to tu loupe perníček? Paráda, no, to je všechno, co potřebuju. Falko, Falko, díky moc, jsi fakt blázen. Já budu muset vystavit nějaký to, nějaký speciální pohár tady asi. Mám poličku nějakou takhle a víš, takovou tu na trofeje a tady bude jako Falko, prostě sponzor pořadu.
No, tak teď znova Kormorána, jo, tak pojďme na něj. To je ten stejný, co jsme jeli na začátku, že jo, mám pocit. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, nezeš, utáhne, minus, stop. Levá dva, 80. Opatrně, retarder zleva, stop. Pravá mírná, horizont, 80. Krátká, pravá čtyři, zúží, levá dva, nezeš. Pravá pět, díra, stop. Pravá pět, řízni, levá pět, 80. Horizont, pravá šest, opatrně, pravá dva, zúží, levá pět. Drž. Krátká, levá čtyři, řízni, 80, levá pět, utáhne, horizont, levá dva, neřeš. Pravá dva, levá pět. Krátká, pravá tři, váže, bacha, levá pět, váže, brod, pravá čtyři, kope. Pravá tři, utáhne, levá čtyři, dlouhá, utáhne dva. Levá pět, utáhne. Pravá čtyři, zúží, kope, bacha. Levá čtyři, dlouhá. Pravá pět, utáhne tři, kope. Opatrně, levá dva, dlouhá, otevře, utáhne, zúží. Bacha, bacha. Pravá dva. Levá tři, neřeš, utáhne. Pravá tři, utáhne, poloviční, 70. Levá čtyři, 60. Pravá dva, neřeš, otevře, utáhne. Horizont. Levá dva. Pravá tři, dlouhá, utáhne dva, neřeš. Levá čtyři. Brzdí levou, pravá tři, váže, horizont. Levá tři, dlouhá, utáhne dva, pravá dva, řízni, 250. Skok, dlouhá, 60, krátká, pravá čtyři, neřeš, levá pět, pravá dva. Horizont, levá čtyři, dlouhá, utáhne. Horizont, pravá tři, řízni, utáhne, krátká, pravá čtyři, levá tři, neřeš, levá pět. Krátká, pravá tři, zúží, levá čtyři, dlouhá, utáhne, 120. Opatrně, levá dva, neřeš, na asfalt, 70. Pravý vracák, neřeš, na šotolinu, 50. Pravá dva, neřeš, opatrně, kope. Levá dva, 70. Bacha, bacha, levý vracák, neřeš. Pravá tři, poloviční. Pravá jedna, táhlá, stop. Levá pět, utáhne, horizont, 60. Pravá pět, bacha, bacha, horizont. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne dva. Levá dva, neřeš, venku pozor, zúží. Horizont, stop.
KT 80, drž se vpravo, levá 4, řízni, bacha, kope. Krátká, levá 4, nezeš, 70, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 5, horizont, levá 5, utáhne 2, pravá 5, nezeš, utáhne 4, 40, pravá 6, levá 3, zúží, nezeš, krátká, levá 4, váže, horizont, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, stop, pravá 3, nezeš, utáhne, pravá 4, nezeš, mínus, 60, levá 4, utáhne, dlouhá, pravá 3, zúží, levá 4, nezeš, pravá 3, utáhne, poloviční, 80, horizont, levá 3, zúží, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, pravá 6, 70, levá 5, nezeš, pravá 2, otevře, utáhne, uvnitř pozor, stop, bacha, horizont, 60, pravá 2, nezeš, díra, uvnitř, váže, levá 3, utáhne, 50, bacha, horizont, pravá 5, pravá 2, 70, levá 4, nezeš, konec utáhne, stop, levá 4, nezeš, váže, horizont, pravá 4, nezeš, váže přes horizont, drž se vpravo, stop, skok, 120, levá 3, váže, horizont, zúží, pravá 4, levá 4, stop, opatrně, pravá 4, utáhne, 2, horizont, otevírá, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, bacha, bacha, brzda, pravá 5, utáhne, pravá 2, levá 3, řízní, 80, opatrně, brzdí levou, váže, horizont, pravá 3, dlouhá, konec utáhne, velké hrboli, pravá 3, levá 4, 60, horizont, drž se vlevo, levá 4, stop, bacha, bacha, brzda, levá 2, zúží, nezeš, pravá 3, utáhne, pravá 2, zúží, pravá 3, utáhne, levá 4, 70, horizont, levá 3, utáhne, stop, pravá mírná, pravá 6, dlouhá, 140, opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, levá 3, pravá 2, pravá 2, pravá 1, na asfalt, yes, přežili jsme to, yes, přežil jsem dva kormorány, paráda, 53 vteřin jsem zase ztratil, no. Skoro stejně jak v tom prvním kole. Ale ty mazla jsou prostě někde úplně jinde, to je nechytatelný. Chápu. To si ale děláš srandu, on dal 7.34 a Matis druhý za ním prostě má ztrátu 23 sekund. No to je jedno, to stejně není moje třída, kde bych já mohl závodit, jo, ale líbí se mi, že tady takhle třeba s Marcelem, tady Pílko a tak okolo mě, to jsou lidi, se kterými teďko tady soupeřím, jo. Je tam kůň, co čumí domů, hele, že tam nebyl teďko ten kůň, já myslím, že tam nebyl,
Možná tím, že pršelo, tak ho schovali, nebo nevím. Ty koně možná nemají rádi déšť. Podívej se na šlofu na 9. rezet. No to snad ani ne, to snad radši ani ne. Kormorán shakedown, no, tak teďko hlavně nějak nesplést. Tři, dva, jedna, jeď, horizont, levá mírná, neřeš. Pravá dva, levá dva, neřeš, poloviční, 120. Levá čtyři, pravá čtyři, dlouhá, kope. Levá pět, drž se vpravo, levá čtyři, neřeš, klikaté, 100. Pravá pět, mínus, horizont, 100. Pravá šest, levá tři, vynáší. Pravá tři, utáhne, poloviční. Levá čtyři, dlouhá, otevře, utáhne. Levá pět. Bacha, bacha, pravá tři, utáhne, opatrně. Levá pět, bacha, bacha, brzda, pravá jedna, odboč, za, kámen, 80. Vždycky mezi sloupky. Pravá čtyři, 80. Levá tři, utáhne. Horizont, 100. Levá pět. Pravá čtyři, utáhne. Neřeš, bacha, kope. Levá tři, rozšíří. Bacha, bacha, klikaté. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levý vracák. Neřeš, drž se vpravo, 200. Teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda. Pravá jedna. Odboč. Neřeš. Stop. Levá mírná. Neřeš. 80. Pravá čtyři. Klikaté. 180. Levá mírná. Bacha. Brzda. Kope. Teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda. Pravá jedna. Odboč. Horizont. Pravá pět, dlouhá, bacha, bacha, utáhne tři, drž se vpravo, 100. Levá šest, 70. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá jedna, odboč, neřeš, 80. Horizont, 70. Teď si dej hodně bacha, brzda, opatrně, levý vracák, neřeš, pravá tři, rozšíří. Levá pět, utáhne, hrboli. Pravá čtyři, dlouhá, bacha, bacha, utáhne tři, kope. Levá tři, neřeš, poloviční. Krátká, pravá čtyři. Pravá čtyři, bacha, opatrně, pravá tři, dlouhá, vynáší. Kope. Levá tři, 70. Levá tři, bacha, brod, kope, prodej. Levá čtyři. Pravá pět. Levá tři, zúží. Levá dva, uklouzaná. Drž se vlevo, pravá dva, odboč, pravá, neřeš. To jak to, že mě to vyneslo tam? Drž se vlevo, pravá dva, odboč, pravá, neřeš. Pravá pět. Utáhne čtyři. Drž se vlevo, pravá pět, neřeš. Bacha, bacha, opatrně, levá tři, utáhne, 120. Levá mírná, řízni, 120. Krátká, pravá tři.
Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. No, tak menší krizovka, ale... Ale dobrý. Standardní stream od 19 hodin, který začal ve 20.05, ano, přesně tak. Ale teda teďko jsem teda rád, že jsem přežil, tam mě to vyneslo trochu víc, než jsem čekal. Já jsem čekal, že to projedu úplně vlastně jako v pohodě a ani ne. A koukám tady už někdo odpadal. Nic nemůžu odpravit. Je to přední sklo, opravte teda. Něco vidím. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, 30, levá 3 plus. Utáhne, rychlá, 150. Pravá 6, drž se vpravo, 350. Ostrá brzda, neřeš moc brzo, levá 3, vynáší, 60. Pravá 4, krátká, přes horizont, 250. Pravá 3 plus, vyjeté koleje, na vjezdu klouže. Drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 2, neřeš, pravá 2, zahákni, přes horizont, vynáší, 200. Levá mírná, přes horizont, 200. Pravá 3 plus, minus, 100. Ostrá brzda, pravá 1 plus, neřeš, 80. Klikaté, pravá 3, balík na vnitřku, neřeš, balík na vnitřku, levá tady. 2 plus, neřeš, 80, levá 6, levá 5, krátká, 200, pravá mírná, 140, ostrá brzda, klouže na brzdě, pravá 1, 250, pravá 4, vyjeté koleje, klouže, 70, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, levá 1 plus, vynáší, pravá 1 plus, neřeš, 50, levá 6, neřeš moc brzo, levá 1, 80, pravá 2, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, levá 2, vynáší, 140, ostrá brzda, lehce řízní, pravá 2 plus, drž se uprostřed, přes horizont. Cíl. Dobrý, žádný sloup jsem nepotkal naštěstí. Já si nemám takovou rychlost jako Matis, takže mě to třeba nikde nevyneslo tak, jak to vyneslo Matis z nějaký rychlosti. Já tím, že jsem prostě pomalej šnek, tak... Ani nevím, že tam byl nějaký krizový sloup. Šlo fakt, 1.57. Zase nám dal. A Matis dal teda SR-ko, jo, tady. Jsou věci. A on má SR-ko a stejně. Tady na mě ztrací 15 vteřin, to mě dojede stejně. Tak Hake pokálen, po druhé. Tak poprvé nás to nepokálelo, tak snad se to nezmění teď. Co tu máme? Hake pokálen, po
Cormoran Shakedown, zase Ramirent a UK2. Jo, to je tam ta. Vím, ta byla v Shakedownu. Čup. Mu to trvá. 3, 2, 1, jeď. Ostrá brzda přes horizont, váže, bacha, pravá 2. Ostrá brzda přes falkovou zatáčku. Neřeš, dlouhá, utáhne. Správně, správně. Utáhne, poloviční. Skok, váže, pravá 3, neřeš. Levá 6, horizont, váže, pravá 3. Skok. Levá 6. Přes horizont, stop. Pravá 5, horizont. Přes horizont. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160. Bacha, pravá 3, dlouhá, otevírá, váže, brzda, pravá 2, pomalu, 200. Levá 5, přes horizont, váže, levá 3, dlouhá. Pravá 3, řízni. Levá 3, řízni, přes horizont, zúží, váže, bacha, kámen, v, pravá, hodně krátká, pravá 4, levá 6, váže, pravá 3, řízni, levá 6, dlouhá, skok, rovně, levá 6, pravá 6, horizont, pravá 6, přes skok, levá 5, dlouhá, řízni, brzda, retarder zleva, pravá 4, utáhne 2, horizont. Levá 5, pravá 6, levá 6, horizont, brzda. Levá 3, utáhne, váže, levá 2, horizont. Pravá 4, zúží, váže, levá 3, dlouhá. Pravá 6, horizont. Váže, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, horizont, pravá 4, váže, levá 3, řízni, levá 4, řízni, bacha, levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, horizont, váže, pravá 5, levá 4, horizont, levá 3, řízni, váže, pravá 5, dlouhá, utáhne, zúží, váže, levá 6, pravá 6, levá 5, bacha, bacha, levá 4, váže, ostrá brzda, levá 1, přes ručku, pravá 3, bacha, váže, levá 4, horizont, brzda, váže, pravá 3, pravá 4, řízni, levá 4, přeskok. Cíl, příště trochu tempo. No jo, nepopohání mě.
No, pořád je to dobrý, pořád žiju. Není to sice žádná extra rychlost, ale je to takový nějaký jako vyrovnaný a zatím se mi vyhejbají takový ty mega, mega chyby, jako že bych někde vyskočil prostě do diváků a podobně. Takhle to chce udržet, no. Takovýhle prostě tempo aspoň a tak trochu na safe, ale hlavně bez těch velkých prostě karambolů a tak, no to mě vždycky hrozně sráží, že třeba jedu dobrou RZ, ale pak prostě udělám v nějakém kritickém místě jednu prostě chybu, která mě ale stojí 30 vteřin třeba, že jo, tím, že prostě se tam někde otáčím nebo vyskakuju prostě z nějaký mezi nebo vletím do diváků a tak prostě, no. Tři, dva, jedna, jeď, horizont, levá mírná, nezeš, pravá dva, levá dva, nezeš, poloviční, 120. Levá čtyři, pravá čtyři, dlouhá, kope. Levá pět, drž se vpravo, levá čtyři, nezeš, klikaté, stop. Pravá 5, minus, horizont, stop, pravá 6, levá 3, vynáší, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, levá 5, bacha, bacha, pravá 3, utáhne, opatrně, levá 5, bacha, bacha, brzda, pravá jedna, odboč, za, kámen, 80. Pravá čtyři, 80. Levá tři, utáhne, horizont, stop. Levá pět, pravá čtyři, utáhne, neřeš, bacha, kope. Levá tři, rozšíří, bacha, bacha, klikaté, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, neřeš, drž se vpravo, 200. Teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá jedna, odboč, neřeš, stop. Levá mírná, neřeš, 80, pravá 4, klikaté, 180. Levá mírná, bacha, brzda, kope, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá 1, odboč. Horizont, pravá 5, dlouhá, bacha, bacha, utáhne 3, drž se vpravo, 100. Levá 6, 70. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá jedna, odboč, neřeš, 80. Horizont, 70. Teď si dej hodně bacha. Brzda, opatrně, levý vracák, neřeš, pravá tři, rozšíří. Levá pět, utáhne, hrboli. Pravá čtyři, dlouhá, bacha, bacha, utáhne tři, kope, levá tři, neřeš, poloviční, krátká, pravá čtyři, bacha, opatrně, pravá tři, dlouhá, vynáší, kope, levá tři, 70, levá tři, bacha, brod, kope, brodej, levá čtyři, pravá 5, levá 3, zúží, levá 2, uklouzaná, drž se vlevo, pravá 2, odboč, Stivone! Do prdele! Drž se vlevo, pravá 2, odboč, pravá, neřeš, pravá 5, vazíme, vazíme, to utáhne nevadí. 4, drž se vlevo, To pravá jeden. 5, neřeš. Bacha, bacha, opatrně, levá 3, utáhne, 120.
levá mírná, řízni 120, krátká, pravá 3. Yes, dokázali jsme to. No, to nejde. Ty kráso. To byla zase krizovka. Já jsem se nechal, přiznám se, že jsem se nechal unést teďko jako trošku, že jsem se do toho položil a byl jsem fakt jako soustředěný v tom a najednou jsem začal zase hodně závodit. No a tam na konci se mi to vymstilo, no, tam jsem byl moc rychlej. Škoda, no, škoda. Zbytečně tady třeba jsem byl před Marcelem a teď na něj ztrácím zase 10 vteřin. No. Ty Falko tady dal i šlofu. Hustý. Ale dobrý, tyjo, jako přežil jsem to. To bylo teda krizovka podle. Čiže tyhle věci se opravují celkem rychle. Tak počkej, co to je Ramirez sprintén a pak to UKáčko. Tady mi to trochu ujelo, ale to bylo všechno. Přesně tak, pozdravíme Falka. Tady ho asi neuvidíme na této RZ, myslím, že nemá žádný místečko, ale na pokálenu už jsme ho dneska viděli několikrát. Marcele, čau, zrovna jsem tě naháněl tady. Jedna, jeď. Levá mírná, 30, levá 3 plus. Utáhne, rychlá, 150. Pravá 6, drž se vpravo, 350. Ostrá brzda, neřeš moc brzo, levá 3, vynáší, 60, pravá 4, krátká, přes horizont, 250. Pravá 3 plus, vyjeté koleje, na vjezdu klouže, drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 2, neřeš, pravá 2, zahákni, přes horizont, vynáší, 200, levá mírná, přes horizont, 200, pravá 3 plus, mínus, 100, ostrá brzda, pravá 1 plus, neřeš, 80, klikaté, pravá 3, balík na vnitřku, neřeš, balík na vnitřku, levá 2 plus, neřeš, 80, levá 6, balík nesnáším, levá 5, krátká, 200, pravá mírná, 140, ostrá brzda, klouže na brzdě, pravá 1, 250, pravá 4, vyjeté koleje, klouže, 70, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, levá 1 plus, vynáší, pravá 1 plus, neřeš, 50, levá 6, neřeš moc brzo, levá 1, 80, pravá 2, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, levá 2, vynáší, 140, ostrá brzda, lehce řízní, pravá 2 plus, drž se uprostřed, přes horizont. Za cílem, dobrý. To vidíš, pěkný, pěkný. Personal best. To víc si přát. Jel jsem to nejlíp, jak jsem to kdy zajel. To mi stačí. Tak, teď tady to ukáčko. Jsem měl v shakedownu.
Když tam mám i normální noty, tak to bude, to bude v pohodě. Trošku nám to tady proplikává. 2, 1, jeď. Rovně, 200. Levá 4 plus, váže, pravá 4, nezeš, pravá 4 plus, nezeš, 160. Levá 3 plus, zahákni, pravá 4, zahákni. Levá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, zahákni. Levá 4, zahákni, 150. Brzdi do, váže, pravá 2 plus, vynáší. Pravá 3 plus, 100. Pravá 4 plus, extra dlouhá, zahákni. Levá 4, lehce řízdí, 150. Bacha, bacha, váže, levá 2, lehce řízdí, pravá 4, možná skočí, 200. Ostrá brzda, váže, pravá 1 plus, dlouhá, hodně řízdí, vynáší, šutr na vnějšku, levá 5 plus, 350. Levá 3 plus, lehce řízdí, váže, kope, ostrá brzda, váže, pravá 2 plus, dlouhá, vynáší, 120. Bacha, bacha, dlouže na brzdě, váže, levá 1, zahákni, váže, pravá 5 plus. Levá 4 plus, zahákni, 80 oči, 140. Ostrá brzda, váže, pravá 2 plus, dlouhá, lehce řízdí, vynáší, 150. Ostrá brzda, váže, levá 1 plus, dlouhá, levá 2, lehce řízdí. Klikaté, váže, pravá 2 plus, zahákni, vynáší, 200. Levá 4 plus, 150. Klikaté, nezeš, nezeš, brzdí levou, váže, pravá 4 plus, pravá 4, levá 3 plus, řízdí, váže, klikaté, 100, pravá 2 plus, vynáší, levá 2 plus, pravá 3, řízdí, pravá mírná, 60, levá 4, ostrá brzda, váže, levá 2, zahákni, drž se vpravo, horizont doprava, váže, pravá 2, plot navníč, levá 5, horizont, drž se vlevo, pravá 6, 140. Ostrá brzda, pravá 3, vynáší. Levá 2 plus, lehce řízdí. Pravá 3 plus, 200. Levá 4, přes 2 horizonty, brzdí levou. Pravá 4 plus, bacha bacha, váže, levá 3 plus, venku pozor, pravá 5, levá 5, pravá 4 plus, dlouhá, přes horizont, ostrá brzda, pravá 1 plus, dlouhá, lehce řízdí, klikaté, váže, pravá a levá, levá 3 plus, nezeš, pravá 5, 60, bacha bacha, váže, pravá 4 plus, levá 3, řízdí, levá 4, dlouhá, řízdí. Pravá 2 plus, dlouhá, lehce řízdí. Levá 1, lehce řízdí, 100. Ostrá brzda, váže, levý vracák, utáhne.
Pravý vracák, dlouhá, opatrně. Levý vracák, dlouhá. Pravá kosa. Pravá tři. Pravý vracák. Levá jedna, dlouhá, hodně řízní. Levá mírná, pravá 2 plus, řízní, plot na vnějšku. Pravá 4. Levá 4, dlouhá, zahákni, vynáší. Levá 3, dlouhá, brzdí levou. Pravá 2, extra dlouhá, 200, vynáší. Levá 4, dlouhá, řízní. Opatrně. Levá 3 plus, dlouhá, zahákni, váže, horizont. Levá 3, opatrně, pravá mírná, horizont, drž se vpravo, 120. Teď si dej hodně bacha, váže, pravá 1, vynáší, 140. Ostrá brzda, váže, levá kosa. Drž se vlevo, ostrá brzda, horizont, pravá jedna, dlouhá. Ať to cíle, dáme paráda. Jsem před Radstárem, jo. 0,2 před Radstárem. Vojti zase zajetý krásně svůj rekord. No, jako RZ tam mě sice nějak extra neoslovila, ale... Ale zajel jsem celkem solidně, bych řekl. Tak to byl třetí lek, kolik jich vlastně máme? 6 zase? Klasicky jo. A teď nás čeká Salahty, no, tam se bojím trošku. Salahty, Mihimpa, Savulampy, no, to jsou takový... Teď přijdou ty krize největší, podle mě. Tady opatrně. Levá jedna, neřeš, na asfalt. Most, 200. Pravá 4, utáhne, neřeš, 120. Levá jedna, neřeš, 30. Pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 4, zavře, 40. Levá 6, dlouhá. Přes horizont, 40. Pravá mírná, 50. Levá 5, dlouhá. Velké hrboly, 180. Levá 4. Levá 4, utáhne, zavře. Pravá 4. Přes horizont, 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, přes horizont, zavře, 70. Levá 4, dlouhá.
přes horizont 50, pravá 6, přes horizont 70, pravá mírná 70, krátká, levá 5, 100, krátká, levá 5, 140, pravá 4, přes horizont 50, krátká, pravá 4, zavře 60, pravá 5, skok při brzdi, váže, levá 4, 50, pravá mírná, 60, přes horizont, 60, kopeček, váže, pravá 3, 80, levá 3, utáhne, neřeš, 70, pravá 5, dlouhá, 150, drž se uprostřed, přes horizont, 80, levá 4, zavře, pravá 5, 50, levá 3, utáhne, přes horizont, 30, pravá 4, dlouhá, přes horizont, váže, levá 5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 50, pravý vracák, neřeš, zavře. Levá 3. Že do prčic. No já už jsem se radoval pomalu, že to, že jsem tu poslední zatáčku normálně dal a teď místo toho, abych vylítnul, tak jsem ji zase utáhnul do toho kamenu tam, no tak. Tak už vím, že musím prostě středem, jo. To nevadí, i tak je to očividně můj nejlepší výsledek na této trati, protože jinak jsem tady zajel úplnou tušku. Ten standa, jak nám jede, koukám, že taky už je síla. To tady pustím vedle. Tady už ubejvá konkurence. Většina asi jela tu první půlku. Druhou půlku odjedou až někdy o víkendu a podobně. Takže budu muset čekat. No, teď si dáme zase to UK 2. Pak Mihimpe, no tam se taky budu bát na Mihimpe a Salvu Lampy. Jo, standard je kormorán nějaký zrovna. Čau zabijáku, nazdar, nazdar. Standard je devátou verze tu. Jo, on už měl něco odjet to asi, že jo? Nebo on je tak rychlej, že už to teď postačil zajet, takže mě skoro dohnal. Já nevím, jak dlouho to má puštěný teda, no. No, 7 minut, no tak to ne, to mě asi nedohnal za tu dobu. A nemůže tohle je tam dvakrát, bohužel. Hele, když tak to, jo, kdybyste viděli standu v zrcátkách, jo, tak houkněte na mě, jo, já musím když tak rychle a rychle uhybat. Ryb, nejde alert? Jak to, že nejde alert? Ty před chvilkou šli ještě. Rovně 200. Tak to jsem teda zklamanej. Levá 4 plus, váže, pravá 4, neřeš, pravá 4 plus, neřeš, 160. Levá 3 plus, zahákni, pravá 4, zahákni. Levá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, zahákni. Levá 4, zahákni, 150. Brzdi do, váže, pravá 2 plus, vynáší. Pravá 3 plus, stop.
pravá 4 plus, extra dlouhá, zahákni. Levá 4, lehce řízní, 150. Bacha, bacha, váže, levá 2, lehce řízní, pravá 4. Možná skočí, 200. Ostrá brzda, váže, pravá 1 plus, dlouhá, hodně řízní, vynáší, šutr na vnějšku, levá 5 plus. To jsem hodně říznul. No to nebude za nějakou penalizaci. Levá 3 plus, lehce řízní, váže, kope. Ostrá brzda, váže, pravá 2 plus, dlouhá, vynáší, 120. Bacha, bacha, dlouže na brzdě, váže, levá 1, zahákni, váže, pravá 5 plus. Levá 4 plus, zahákni, 80 oči, 140. Ostrá brzda, váže, pravá 2 plus, dlouhá, lehce řízní, vynáší, 150. Ostrá brzda, váže, levá 1 plus, dlouhá, levá 2, lehce řízní. Klikaté, váže, pravá 2 plus, zahákni, vynáší, 200. Levá 4 plus, 150. Klikaté, neřeš, neřeš, brzdí levou, váže, pravá 4 plus, pravá 4. Levá 3 plus, řízni, váže, klikaté, 100, pravá 2 plus, vynáší, levá 2 plus. Pravá 3, řízni. Pravá mírná, 60, levá 4. Ostrá brzda, váže, levá 2, zahákni, drž se vpravo, horizont doprava. Váže, pravá 2, plot navníž. Levá 5, horizont, drž se vlevo, pravá 6, 140. Ostrá brzda, pravá 3, vynáší. Levá 2 plus, lehce řízni. Pravá 3 plus, 200. Levá 4, přes 2 horizonty, brzdí levou, pravá 4 plus. Bacha, bacha, váže, levá 3 plus, venku pozor, pravá 5. Levá 5. Pravá 4 plus, dlouhá, přes horizont, ostrá brzda, pravá 1 plus, dlouhá, lehce řízní, klikaté, váže, pravá a levá, levá 3 plus, neřeš, pravá 5, 60, bacha, bacha, váže, pravá 4 plus, levá 3, řízní, levá 4, dlouhá, řízní, pravá 2 plus, dlouhá, lehce řízní, levá 1, lehce řízní, 100. Ostrá brzda, váže, levý vracák, utáhne. Pravý vracák, dlouhá, opatrně. Levý vracák, dlouhá. Pravá kosa. Pravá 3. Pravý vracák. Levá 1, dlouhá, hodně řízní. Levá mírná, pravá 2 plus, řízní, plot navníž. Pravá 4. Levá 4, dlouhá, zahákni, vynáší. Levá 3, dlouhá, brzdí levou. Pravá 2, extra dlouhá, 200, vynáší. Levá 4, dlouhá, řízní. Opatrně, levá 3 plus, dlouhá, zahákni, váže, horizont. Levá 3, opatrně. Pravá mírná, horizont, drž se vpravo, 120. Teď si dej hodně bacha, váže, pravá 1, vynáší, 140. Ostrá brzda, váže, levá kosa.
drž se vlevo, ostrá brzda, horizont, pravá jedna, dlouhá. Cíl, příště trochu tempo. No tyhle, za některý ty katy bych si tam ještě dal asi dodatečnou penaltu teď to teda, ale... Já ne, přesto jsem jí dostal. Dostal si penaltu nějakou. Za katíky tady. No vidíš, a já nic. Asi jsem to katoval v těch správných místech. Jako on sice říká, jako, že řízní hodně třeba, ale teda někde jsem to tam říznul. Ani jsem to tak jako nechtěl, jo? To bylo spíš tím, že jsem to neutočil, ale... Ale prostě to tak jako vzniklo z té situace a asi bych si sám tu penaltu tam přidělil, no. Mihimpet, jo, do toho se mi vůbec nechce, 15 km. Začíná být docela zapocený. Nešel ten LR, by mě zajímalo. To nevím. No to je. Asi nevyřeším teď. Tak jdeme na to. Tak to dopadne. 3, 2, 1, jeď. Pravá 6, dlouhá. Levá mírná, horizont 120. Horizont 80, levá 5, ostrá brzda 100. Klouže na brzdě, pravá 1 plus. Řízni, vynáší 80. Levá 6, zahákni, levá 4, zahákni, 80. Levá 5, lehce řízdí, horizont, 180. Přeskok při brzdi, 60, přeskok, brzdí levou, váže, pravá 4. Levá 3, na vjezdu klouže, vynáší, 140. Drž se vpravo, horizont doleva, levá 3 plus, opatrně, 100. Pravá 5 plus, dlouhá, utáhne, váže, horizont doprava, levá 5, 200. Přeskok při brzdi, drž se vlevo, 80, levá 5, utáhne, váže, přes horizont, levá 4, utáhne, drž se vlevo, váže, pravá 3, zahákni. To jsem se teda pěkně zaháknul. Přes horizont, pravá 2 plus, vynáší, 100. Horizont 150.
pravá 5 plus, nezeš, 60, drž se vlevo, horizont, zpomal, klikaté, pravá 4, nezeš, ostrá brzda, levá 2, vynáší, 350. Ostrá brzda, odboč, levá 1, nezeš, váže, pravá kosa, levá 1 plus, 350. Ostrá brzda, pravá 3, utáhne přes horizont, 70. Levá 5, 80. Brzdí do, levá 2 plus, zahákni, 140. Horizont, váže, pravá 5, 80. Drž se vlevo, skok při brzdi, brzdí levou, 80. Levá 5, levá 6, 100. Skok při brzdi, váže, pravá 4, levá 6, opatrně, pravá 3, nezeš, otevře, utáhne, levá 6, teď si dej hodně bacha, 70, ostrá brzda, levá 2 plus, vynáší, profil dolů, pravá 5, utáhne, dlouhá, pravá 6, 180. Pravá 6, váže, levá 6, váže, horizont, 50, pravá 3 plus, lehce řízdí, 100. Levá 6, 70, drž se vpravo, horizont, 250. Brzda, pravá 3 plus, řízdí, klikaté, váže, levá 3 plus, řízdí, bacha, bacha, 40, drž se vpravo, horizont, brzdí levou, 70, ostrá brzda, levá 2 plus, přeskok, retarder zprava. Pravá 3, utáhne, 50, levá 6, horizont, levá 4 plus, dlouhá, na, most, utáhne, 50, pravá 6, 120, levá 4, nezeš, horizont, 120, pravá 5, dlouhá, 70, pravá 5, utáhne, vynáší, 80, levá 2 plus, utáhne, zahákni, 100, horizont doprava, teď si dej hodně bacha, pravá 2 plus, vynáší, levá 4, levá 6, váže, horizont, 50, pravá 4, levá 3, 70, pravá 4 plus, utáhne, 80, pravá 2, hodně utáhne, ostrá brzda, levý vracák, pravá 4, 60, ostrá brzda, levý vracák, nezeš, 50, pravá 4, horizont, nezeš, 50, mírný skok, klikaté, 200, levá 4, 60, pravá 4, utáhne, váže, levá 5, brzdí levou, horizont, 100, pravá 3, levá 3, utáhne, horizont, 50, pravá 3 plus, levá 3 plus, 80, horizont, váže, levá 5, klikaté, 100, pravá 5, dlouhá, 60, pravá 4, levá 3, zúží, váže, pravá 3, 50, pravá 5, 60, horizont, váže, levá 5, nezeš, 50, teď si dej hodně bacha, levá 3, horizont, zúží, váže, pravá 3 plus, levá 3 plus, ostrá brzda, váže, horizont, profil dolů, pravá 2, řízdí, levá 2, řízdí, vynáší, pravá 3, dlouhá, hodně utáhne, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, horizont,
levá 6, váže, pravá 5, horizont, skok, 200. Levá 5, utáhne. Opatrně, levá 3, dlouhá. Pravá 5, horizont. Pravá 4 plus, dlouhá, 140. Horizont doprava, ostrá brzda, pravá 2, dlouhá, 100. Levá 5, utáhne, ostrá brzda, 50, levá 2, hodně utáhne, vynáší, levá 3 plus, dlouhá, utáhne, drž se vlevo, 70, pravá 2, 150. Co ne? Horizont. Levá 3 plus, dlouhá, konec utáhne, 150. Trošku štěstíčka dneska je, no. Levá 6, 60. Levá mírná, 120. Drž se vlevo, zpomal, skok, 80. Pravá 6, ostrá brzda, 70. Pravá 2 plus, horizont, 120. Ostrá brzda, pravá 2, venku pozor, 140. Levá 6, 50. Pravá 6, horizont, 100. Horizont, přeskok, drž se vlevo, váže, levá 6, 200. Pravá 6, dlouhá, 70. Brzda, levá 3 plus, přes horizont, dlouhá, zahákni. Levá 4, horizont, klikaté, ostrá brzda, pravá 3, zúží, váže, levá 2, zahákni, pravá 5, 40, pravá 2, na rovinku. Jeď plnej. Cíl, dáme to ještě jednou. Vyčerpávající. Úplně bych to nechtěl teda teď dělat znova. A dobrý zase, ale personal best, jo. Já si tam prostě nadělám ty besty dneska a budu spokojený. Savu lampy, tu ani pořádně neznám, tyjo. Panda už dojel? Doufám, že teda to, doufám, že se mu něco nestalo, že mu jenom vypadstvím třeba, ale... A ten letí, to je hrozný. Jo, tak mu asi jenom vypad stream, štěstí. Takže se něco stalo. Tak jedeme savu lampy. Levá 5 plus, dlouhá, 200.
pravá 2 plus, profil dolů, vynáší 70. Levá 5 plus, 100. Pravá 6, bacha bacha. Levá 2 plus, řízni 100. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá 4, utáhne, dlouhá 180. Velký skok, 100. Levá 3 plus, vynáší, přes horizont, 140. Pravá 4, 120. Bacha, bacha, levá 3, zahákni, poloviční, 100. Klikaté, pravá 3, řeš pozdě, 80. Pravá 4, utáhne, dlouhá. Přeskok, rovně, 600. Drž se vlevo, přes horizont, 250. Bacha, bacha, retarder zprava, 100. Pravá 6, klikaté, 80. Levá 3, dlouhá. Otevírá, váže přes horizont, levá 3 plus, utáhne 70, pravá 3 plus, drž se uvnitř, utáhne přes horizont 100. A cože? Zakousli ty svodidla. Tak doufám, že to pojede teď. Ostrá brzda, odboč, levá 1. Zpomal, horizont doprava, pravá 2, utáhne, vynáší, 80. Levá 1, dlouhá, plus, pravá 2, plus, 50. Pravá 3, neřeš, přes horizont, drž se vlevo. Pravá 3, bacha, horizont doleva, levá 2 plus, zavře, vynáší, klikaté. Pravá 3, utáhne, brzdí levou, horizont doprava, pravá 3, dlouhá. Levá 3, řízni, přes horizont, pravá 4, utáhne. Přeskok při brzdi, drž se vpravo, levá 5, 140. Levá 2, neřeš, odboč, levá 1, neřeš, klikaté. Horizont doleva, levá 2 plus, neřeš, barák na vnějšku. Pravá 1, neřeš, kope, odboč, levá 1. Levá 5, drž se vlevo, přeskok, 160. Kope, pravá 3 plus, vynáší, 150. Levá 5, drž se vlevo, skok při brzdi, levá 6. Pravá 4, bacha bacha, dvojitej skok, prodej. Opatrně, pravá 3 plus, zavře, levá 3, neřeš, mírný skok, 160. Pravá 5, dlouhá, 70. Klikaté, drž se uprostřed, velký skok, 140. Levá 6, utáhne. Skok, 120. Ostrá brzda, pravá 2, neřeš, 180. Pravá 4 plus, utáhne 3, levá 4, dlouhá. Bacha, bacha, přeskok při brzdi, 100, pravá 3, zahákni, venku pozor, most, 140. Pravá 4 plus, dlouhá.
přeskok při brzdě. Ostrá brzda, levá dva, utáhne, vynáší, 200. Tak teď to přišlo, no. Vizovka, bohužel. Ne, neříkej, že to chcíplo. No to snad ne. No tak to mě teda sere, tohleto. Při každý menší ráně odejde starter, no tak to je. Kdyby se to aspoň hnulo ještě tyjo z toho kopce. Jak to dělal ten Jack? Ten to tam takový nějak taky to rozhejbal vždycky, vole. Chci to rozhejbat, jeď! Vá kokotina, ty vole. Já chci jet. No tak nic, no. Jak to vypadalo? Vypadalo to krásně nadějně, ale bohužel, zase to dopadlo takhle, no. Já jsem věděl, že tady prostě někdy bude problém na těch tratích, no. Že já si to prostě v tom jak jedu, tak prostě mi to nedojde, kde přesně, nevím přesně, kde je to místo a nevím. Art. To bylo to Savolampy, tak aspoň budu mít jenom jedno SR-ko, teda doufám, no. Ale ještě noc, jo. Tři, dva, jedna, jeď 200. Přes horizont, levá jedna, neřeš, na asfalt, most, 200. Ty vole, jasně, že to je tohleta, no. Jak to neznám v noci, tak to samozřejmě přejedu. Na asfalt. Most 200. Pravá 4. Utáhne. Neřeš. 120. Levá 1. Neřeš. 30. Pravá 6. Dlouhá. 100. Pravá 4, zavře, 40, levá 6, dlouhá, přes horizont, 40, pravá mírná, 50, levá 5, dlouhá, velké hrboly, 180. Levá 4, levá 4, utáhne, zavře, pravá 4, přes horizont, 200,
Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne přes horizont, zavře. 70, levá 4, dlouhá. Přes horizont, 50. Pravá 6, přes horizont, 70. Pravá mírná, 70. Krátká, levá 5, 100. Krátká, levá 5, 140. Pravá 4, přes horizont, 50. Krátká, pravá 4, zavře, 60. Pravá 5, skok při brzdi, váže, levá 4, 50. Pravá mírná, 60. Přes horizont, 60. Kopeček, váže, pravá 3, 80. Levá 3, utáhne, neřeš, 70. Jak už se to potáhne se mnou zase. Pravá 5, dlouhá, 150. Drž se uprostřed, přes horizont, 80. Levá 4, zavře. Pravá 5, 50. Levá 3, utáhne, přes horizont, 30, pravá 4, dlouhá. Přes horizont, váže, levá 5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 50, pravý vracák, neřeš, zavře. Levá 3, kámen. A máme to za sebou. No škoda, no. Teď už je to takový, měl jsem to fakt jako, řekl bych, hezky rozjetý a teď mě to úplně mě to obrátilo teda zase, jo. Ještě tam škoda, že prostě, jo, teď jsem ještě dostal, no to je asi 31 sekund, já jsem fakt nezabil. Když se mi ani do těchto RZ ani nechce, abych pravdu řekl, jo. Těch dlouhých, únavných RZ, když vím, že to je vlastně úplně zase zbytečný. No ale to je jedno, hele. Bereme to z té lepší stránky. Nějakých, dejme tomu 16 RZ, nebo kolik to bylo. Jsem zajel vlastně docela slušně. A od toho se musím odpíchnout třeba zase příště. 3, 2, 1, jeď. Pravá 6, dlouhá. Levá mírná, horizont 120. Horizont 80, levá 5, ostrá brzda 100. Klouže na brzdě, pravá 1 plus, řízni, vynáší, 80. Levá 6, zahákni, levá 4, zahákni, 80. Levá 5, lehce řízni, horizont, 180. Přeskok při brzdi, 60, přeskok, brzdi levou, váže, pravá 4, levá 3, na vjezdu klouže, vynáší, 140. Drž se vpravo, horizont doleva, levá 3 plus, opatrně, 100, pravá 5 plus, dlouhá, utáhne, váže, horizont doprava, levá 5, 200, přeskok při brzdi, drž se vlevo, 80, levá 5, utáhne, váže, přes horizont, levá 4, utáhne, drž se vlevo, váže, pravá 3, zahákni, ostrá brzda, přes horizont, pravá 2 plus, vynáší, 100, horizont, 150, pravá 5 plus, neřeš, 60, drž se vlevo, horizont, zpomal, klikaté, pravá 4, neřeš, ostrá brzda, levá 2, vynáší, 350,
Ostrá brzda, odboč, levá jedna, neřeš, váže, pravá kosa, levá jedna plus, 350. Ostrá brzda, pravá 3, utáhne přes horizont, 70. Levá 5, 80. Brzdi do, levá 2 plus, zahákni, 140. Horizont, váže, pravá 5, 80. Drž se vlevo, skok při brzdi, brzdi levou, 80, levá 5. Levá 6, 100. Skok při brzdi, váže, pravá 4, levá 6, opatrně, pravá 3, neřeš, otevře, utáhne, levá 6, teď si dej hodně bacha, 70, ostrá brzda, levá 2 plus, vynáší, profil dolů, pravá 5, utáhne, dlouhá, pravá 6, 180, pravá 6, váže, levá 6, váže, horizont, 50, pravá 3 plus, lehce řízdí, 100, levá 6, 70, drž se vpravo, horizont, 250, brzda, pravá 3 plus, řízdí, klikaté, váže, levá 3 plus, řízdí, bacha, bacha, 40, drž se vpravo, horizont, brzdí levou, 70, ostrá brzda, levá 2 plus, přeskok, retardér zprava, pravá 3, utáhne, 50, levá 6, horizont, levá 4 plus, dlouhá, na, most, utáhne, 50, pravá 6, 120, levá 4, neřeš, horizont, 120, pravá 5, dlouhá, 70, pravá 5, utáhne, vynáší, 80, levá 2 plus, utáhne, zahákni, 100, horizont doprava, teď si dej hodně bacha, pravá 2 plus, vynáší, levá 4, No dobře, snaha byla. Levá 4, levá 6, váže, horizont, 50, pravá 4, levá 3, 70, pravá 4 plus, utáhne, 80, pravá 2, hodně utáhne, ostrá brzda, levý vracák, pravá 4, 60, ostrá brzda, levý vracák, neřeš, 50, pravá 4, horizont, neřeš, 50, ale už. Mírný skok, klikaté, 200. Levá 4, 60. Pravá 4, utáhne, váže, levá 5, brzdí levou, horizont, 100. Pravá 3, levá 3, utáhne, horizont, 50, pravá 3 plus. Levá 3 plus, 80, horizont, váže, levá 5, klikaté, 100, pravá 5, dlouhá, 60, pravá 4, levá 3, zúží, váže, pravá 3, 50, pravá 5, 60, horizont, váže, levá 5, neřeš, 50, teď si dej hodně bacha, levá 3, horizont, zúží, váže, pravá 3 plus, levá 3 plus, ostrá brzda, váže, horizont, profil dolů, pravá 2, řízni, levá 2, řízni, vynáší, pravá 3, dlouhá, hodně utáhne.
Ale ne, co couváš, ty ve, já už nečím jenom, co mám za stupeň. Pravá 3, dlouhá, hodně utáhne, váže. Levá 4, dlouhá, utáhne, horizont. Levá 6, váže, pravá 5, horizont, skok, 200. Levá 5, utáhne, opatrně, levá 3, dlouhá, pravá 5, horizont, pravá 4 plus, dlouhá, 140, horizont doprava, ostrá brzda, pravá 2, dlouhá, 100, levá 5, utáhne, ostrá brzda, 50, levá 2, hodně utáhne, vynáší, levá 3 plus, dlouhá, utáhne, drž se vlevo, 70, pravá 2, 150, horizont, levá 3 plus, dlouhá, konec utáhne, 150, levá 6, 60, levá mírná, 120, drž se vlevo, zpomal, skok, 80, pravá 6, ostrá brzda, 70, pravá 2 plus, horizont, 120. Jo. Já jsem zaspal úplně. No nic, no tak. Jeserek bude ještě víc, no bohužel. Tohle už fakt asi nechytne. Oh, no ale už to bylo teďko pro mě takový prostě, nevím. Nejelo se mi to dobře už, no úplně se mi ten můj mindset teďko úplně obrátil, jo. Jak jsem byl rád, že jsem to měl pěkně rozjetý, teď mě to úplně prostě sestřelilo, jako jo. No nic, no. Je to tak, jak to je. Tak zkusíme odjet tady to Colorado Springs a pak Power Stage Owning Pohja 1986. A teď už vlastně o nic zase nejde, takže do toho dám všechno do té Power Stage a vidíme, na co to bude stačit. Colorado je strašná RZ. Tak uvidíme, já ani nevím, jestli jsem vůbec někdy jel tady to Colorado. A já koukám, že to mám ještě defaultní notičky. 3, 2, 1, bacha na to. Jeď, 450. Levá 6, otevírá, 70. Pravá 3, 140. Drž se vlevo, horizont, váže, pravá 4. Levá 3, váže, přes horizont, 70. Pravá 5, 200. Levý vracák, neřeš, zúží, 50. Pravá 5, utáhne, horizont, 60. Levá 3, 80. Pravá 5, řízni, drž se vpravo, váže, levá mírná, pravý vracák, otevírá, 200. Drž se vpravo, horizont, 80, levá 3, hodně utáhne, levý vracák.
pravá 6, horizont 200, pravá 5, neřeš 300, pravá 5, utáhne, neřeš, horizont, drž se vlevo, horizont 200, bacha, krátká, pravá 4, váže, levý vracák, pravá 6, otevírá, 200. Na šotolinu, pravá 6, horizont 60, levá 4, hodně utáhne, levá 2, dlouhá. Horizont, váže, pravá 4. Takže tohle máme místo Pikes Peaku, jo? Pravý vracák, otevírá, dlouhá, 120. Levá 2, utáhne. Pravá 2. Levý vracák. Pravá 3. Dlouhá 180. Horizont. Váže. Pravý vracák. Dlouhá 180. Dolík. Levá 1, horizont, dlouhá, otevírá, levá 3, 350. Horizont, váže, pravá 3, pravá 2, 100. Levá mírná, horizont, 250. Levá 3, 70. Pravá 3, otevírá. Pravá 4, dlouhá, 60. Levá 5, utáhne, levá 3, 400. Tunel. Levá 2. Pravá 4. Levá 4. Drž se vlevo, horizont 200. Kope, pravý vracák 200. Levá jedna, dlouhá, otevírá, 120. Pravá 4, horizont, 250. Drž se vpravo, horizont, váže, pravá 2, 120. Levý vracák, pravá 5, horizont 140, levá 5, horizont, přes horizont, váže, pravá 5, utáhne 120, pravý vracák 100, levá 2, dlouhá, hodně utáhne, 250. Pravá 4, horizont. Levý vracák, 180.
se vpravo, horizont, váže, pravá 3, 150. Levá 4, horizont, 150. Krátká, bacha, pravá mírná, přes horizont, levý vracák, 250. Pravá 4, 160. No, levá mírná. Pěkně. Levá mírná. Drž se uprostřed, přeskok, bacha. Pravý vracák, 50. Levá 4, horizont. Levá 4, váže, horizont, otevírá, dlouhá, horizont, 140. Do cíle. Cíl. No, taková jako RZ, kde je strašně široká silnice a vlastně tam nic moc není, no, tady. Ale Radstara jsem porazil skoro o vteřinu. Tak to je dobrý. Když už nic jinýho, tak aspoň tohle. No, asi budu poslední ty 8 SR-kama. Paráda. Tak tam napálíme tu power stage. Víme, co z toho vzejde. Naopak zkusím ještě nějaký to SRM-ko asi. Aspoň jedno. No, když se nezabiješ, no to je právě ono. Skoda, no dneska mě to fakt... Jako ten začátek si myslím, že mi vyšlo krásně, že to bylo tak super rozjetý a vlastně mě to dost mrzí teďko, no. Ale úplně mě to sejmulo potom, no. Tak mě to docela naštvalo pak po takovém jakoby výkonu, že už jsem si říkal, že bych mohl konečně přidat aspoň nějaký bodík prostě. A zase prd, no. On si to schovám na poslední podnik asi, no, potom. A pak musím zazářit třeba v tom našem československém šampíku, no. Kde mi teď podík utek o jednu jedinou pozici, jo. Prostě pech. Příště pojedu turisty. Tam je větší šance. Drž se uprostřed, horizont. Skok, drž se uprostřed, levá 5, krátká, levá 6, skok, drž se uprostřed, horizont, rovně, brzda, značka, levá 6, dlouhá, utáhne 3, horizont, řízni, před, skok, ostrá brzda, levá 3, utáhne, dlouhá, přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda. Pravá 3, utáhne, neřeš, váže, brzda, pravá 3, horizont, poloviční, váže, pravá 4, most, levá 5, horizont, drž se uprostřed, 120, horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, pravá 3, dlouhá, váže přes horizont, neřeš, váže, brzda, levá 3, neřeš, váže, levá 3, otevírá, neřeš, brzda,
pravá 3, dlouhá, utáhne, nezeš. Horizont, váže, brzda, levá 4, nezeš. Pravá 4, dlouhá, horizont, váže, levá 4, nezeš. Dolík, váže, pravá 4, horizont, zúží, váže, hodně krátká, levá 3, pravá 6. Levá mírná, horizont, drž se vlevo, 140. Skok, drž se uprostřed, pravá 5, teď si dej hodně bacha, pravá 6, přeskok, zúží, brzda, levá 3, váže, pravá 6, váže, brzda, levá 2, horizont, váže, levá 6, dlouhá, horizont, levá 5, utáhne 4, dlouhá, váže, pravá 4, utáhne 3, krátká, pravá 4, horizont, nezeš, levá 5, přeskok, pravá 4, horizont, zúží, ostrá brzda, levá 3, kope, váže, pravá 5, nezeš, váže, levá 4, pravá 4, zúží, levá 4, nezeš, 120, bacha, bacha, pravá 4, přeskok, váže, hodně krátká, pravá 4, horizont, horizont, váže, brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 6, dlouhá, ne. Ty krásu, ale to si děláš prdel, že jako šlofa tady nandá prostě 15 vteřin. Levá 6, dlouhá, utáhne. Levá 6, horizont, drž se vlevo, pravá 6, dlouhá. Levá 6, drž se uprostřed, horizont, 100, ostrá brzda. Levá 2, poloviční, nezeš, váže. Hodně krátká, pravá 5, horizont, bacha bacha, váže, levá 4, dlouhá, utáhne 3, horizont, nezeš, levá 6, váže, horizont, váže, pravá 5, 150, levá 4, poloviční, váže, brzda, pravá 3, utáhne, dlouhá, váže, pravá 3, dlouhá, nezeš, 200, levá 5, horizont, váže, pravá 4, utáhne, 140, levá 6, dlouhá, před, horizont, ostrá brzda, váže, levá 2, dlouhá, táhlá, nezeš, 160, kopeček, váže, pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se vpravo, horizont, váže, hodně krátká, pravá 5, skok, drž se uprostřed, levá 6, utáhne 5, drž se uprostřed, horizont, do cíle. Levá 4, za cílem, dobrý. Teď už je to jedno. No nic, no, tak... Power stage body taky nebudou. Samozřejmě už jsem to jel vabank, prostě ne, to už prostě jinak nešlo a bohužel tam v té jedné zatáčce to nevyšlo, ale Radstara jsem dal, výborně. I přes tu bídu Radstara jsem dal, takže já dneska můžu být vlastně spokojený. Takže si porazil Aliena, přesně tak, já to tak